mě teda zajímalo, co tam z toho teče, vole. Tlumiče, vole. Se na to poznáme, vole. Když nezabrzdím, tak to byly brzdy, vole. Tak jestli teče brzdovka, vole. Neteče, vole. Kde tady mám? No tak já mám brzdu napsanou až do 4. zatáčky. Takže 4 zatáčky jsme v a to je 3, 4, to je dlouhá píče, tam to někam šoupnem. Jo, no tak to je v pohodě. Tak mám ty brzdy číst vůbec? Nevím. Já ti řeknu, jestli to brzdí nebo ne, vole, podle toho se rozhodnu. Jo. Když to přestane brzdit, tak to nečtě, vole, to je zbytečný, vole. Akorát mi vždycky řekni průser, vole. Takže to je levá 1, pravá 1, dlouhá 150, levá 3, 4, průser do pravý 4, vole. Jo, tak se to dá taky říct. Ty vole, a tady ten průser na té stránce mám ještě asi tak 19krát, vole. Se na ty brzdy vyser, ty vole. Ale mám tady krásnou pasáž. Průser, bordel, nekatuj díra, průser, stromy, vole. Ach jo. Takže asi nebudou brzdy, asi vytekly tlumiče, no tak trochu, vole, povolíme, no, aby nás... No a teďka můžeme teda dát ten nový hit, vole, RG Racingu, vole. Už to není, vole, hoří nám letadlo, vole, ale tečou nám tlumiče, vole. Tečou nám tlumiče. Šalalala. Hej! Díky. Co je tady, to nějak odešlo celý, ne? Tady jim odešel i semafor. Na start, ty pičo, no to si dělají kozy, vole. Co? Jedem tamhle na to. A co, vole, tam nevidím. Já tam vidím. Ty vole, no to je business, piče, tam jim hodiny, vole, běžejí dopředu, ty vole. To je jak ekonomika státu hajzlu, vole. Hele, 15. Čistě, že nám to nemávají ruskou lajkou, ty vole. No, pojedeš na praporek, jo? Děkuji. Jak ho vystřelí nahoru, No, tak bude nazdar babi. Kolik? 5? 2, 1, jedem. 50 levá 1. Váže pravá 1 dlouhá. Levá 1. Váže pravá 1 dlouhá. 150. Levá 3, 4. Váže brzda pravá 4. Levá 3, 4 dlouhá. Váže brzda pravá 4. Levá 3, 4 dlouhá. Váže brzda pravá 4. Brzda pravá 4 nebo průser pravá 4. No, to máš jedno, pič. 50 levá 2. Přejede, ty vole. Váže pravá 2. Do brzda levá 3 bordel. Pravá 2 do brzda levá 3 bordel. 200 brzda levá 2 stromy. 200 brzda levá 2 stromy. Skáči jak svině. No, tak vyklidni, levá 2 stromy, ať nám to nikde neodskočí, vole. Za horizontem 100, brzda retardér zprava. Tady je brzda retardér zprava. Levá budem. Jak chceš. Dopraví 4, brzdí dopraví 4. To je mokro, kluče. Aj, 50, brzda pravá 3, brzdí dopraví 3. Zadní kope, jo. Teďka do levý 5, pozor na ní, do pravý 5. No, jsou to tlumiče, nemáme je. No, tak váže levá 3, stop, brzda pravá 3, horizont, brzda dopraví 4, brzda dopraví 4, tady bacha, 50 levá 4, bordel, váže pravá 5, mokro je tady, pravá 5 dlouhá, 50 levá 4, bordel, Už to hrabe. 50 levá 3, vyklidni. Váže pravá 2, kope moc do levý 2 na most. Kope moc do levý 2 na most, bacha. 100 levá 1, brzdi do levý 8. Levá 1, brzdi do levý 8. Na brzdi si tam pěkně odřáď, tak. No ty seš šikulka. Pravá 8. Do levý 7. Do pravý 7. Do levý 4. Do pravý 2. Půl 50, pravá 1. Váže levá 1. Tady váže levá 1. 150, levá 2, brzda, váže pravá 3. Levá 2, brzda,
váže pravá 3. Brzda pravá 3. Do brzda levá 3. Bacha tady, brzda levá 3, bacha. 300. Brzdi před horizontem vlevo. Brzdi před horizontem vlevo, do pravý 4 stromy. Před horizontem brzdi, hele, teče voda, do pravý 4. Je to na vodě tady, neblbni. 50. Brzda pravá 2. Pravá 2. 50. Brzda levá 7, tady vole, tady máme napsaných těch 50 úplně nesmyslně, no. 50 levá 6. Dlouhá bordel. 100. Pravá 3 svodidla rozbitý. Pravá 3 svodidla rozbitý, je to mokrý, Romčo. 80 pravá 2. Pičo! 80 pravá 2, kope moc, je tam hrb. Hele, vyklidni, vole, fakt to nedrží. 100, brzda levá 4 do lesa, tady je levá 4 do lesa. 50 pravá 1, bordel rozbitý. 100, brzda pravá 6 dlouhá. Brzda pravá 6 dlouhá. 100, brzda do levý 3, kopne most na kostkách. Brzda do levý 3, kopne most na kostkách. To je ta vymrdená, nevydrží vůbec na té vodě, jo. 50 pravá 1. 50 pravá 1. Horizont most kope kostky. Hele, tady kope kost mostky. No kecám, váže pravá 1. 50 pravá 1, klídečku. 50 pravá 1, klídečku. Leva. Pičo, tam ten patník. Ne, pičo, tam byl cíl, tak co mám dělat? No, dobrý, vole, vyklidni. Ale jsou to tlumiče, Nedrží ale to, total. Ne, pičo, já lítáme kráva, no, piči, vole, 2 RZ před cílem, to prdele nemohlo to vydržet, vole. nemohlo. No, díky, trenéra. Klasika. Dobrý den. Číplo ti to, máchale. Jsem se.